Tvůj anděl se tě ptá, jaký druh modlitby se ti nejvíce zamlouvá na posilu tvého vztahu se Stvořitelem, tvým Otcem. Právě nastává zarovnání a tvé modlení či komunikace s ním ti pomůže na tvé cestě, nebo to přiláká více andělů, ochránců a rádců. Tahle požehnaná konverzace s ním nebo s Duchem Svatým, který je jako svatý oheň, který odstraňuje temnotu z tvé cesty a očisťuje tvou mysl s aurou. Tato energie řídí naši schopnost být sebevědomí, asertivní a rozhodovat se z místa vnitřní moudrosti. Je to také klíč k odemknutí naší osobní síly a vybudování silného pocitu sebe sama. Tahle duchovní propojenost má léčení pro vaše tělo, které také přináší energii, teplo a světlo. Bůh s tebou, amen.